stává se mi poměrně často, že mi přijde do e-mailu takováhle zpráva. Zhruba jednou za měsíc mi to přijde. Případně, teď nevidíte slidy, pardon. Případně mi přijde do e-mailu takováhle zpráva. Spousta zadavatelů, majitelů e-shopu si stále zřejmě myslí, že texty na e-shopy jsou o tom, že musí být co nejkreativnější, co nejzábavnější, co nejštěvnatější, aby to ty čtenáře zabavilo nějakým způsobem. Já tomu rozumím, proč je to spousta těchto zadavatelů myslí, protože když jsem si dělal přípravu na tuhle přednášku, tak jsem četl spoustu článků v češtině a v angličtině, který přesně tohoto doporučují. Pište texty tak, aby byly zábavné, tak, aby to ty lidi jako nadchlo, aby to zabavilo, aby byly co nejšťavnější, nejkreativnější. Tohleto, když někdo poptává, tak je to pro člověka úplně jako největší zmar. Představte si, že vy jste shop, který prodává 50 úplně stejných výrobků s rozdílem pouze v barvě či v nějakém rozměru, jako v technikálii nějaké. A teďka poptáte nějakého textaře, který vám velmi rád za pár set napíše 50 jedinečných produktů popisku těchto výrobků. A pokaždé ten popisek bude trošku jiný. A teďka tam přijde zákazník a bude za boha přemýšlet, proč ten stejný výrobek pro boha má 50 různých popisků. V čem je rozdíl, když teda tento je takhle popsaný a tento je takto popsaný. A bude přemýšlet, jestli to náhodou není trošku odlišný ten výrobek. A vlastně ho nepomůžete mu, naopak mu vlastně dáte brouka do hlavy, on bude přemýšlet, v čem je rozdíl, úplně zbytečně. Když napíšete ten popisek úplně stejně a pouze pomocí nějakých proměnných změníte třeba jako barvu, tak je to úplně v pohodě. Není to vůbec špatně, naopak pro toho čtenáře je zcela zřejmé, že ten produkt je pokaždé stejný a pouze se mění v té barvě. Lidé nenakupují na e-shopech proto, že chtějí mít šťavnatý texty nebo zábavný texty. Oni tam nechodí za zábavou. Lidi chtějí nakoupit ten výrobek a chtějí ho nakoupit pokud možno co nejrychleji. Oni nechtějí, a tohle je jako zlá věc, oni nechtějí strávit na e-shopu nějak jako zbytečně moc minut, sekund, hodin. Oni chtějí co nejrychleji odbavit tu potřebu, kterou mají, což je nákup toho výrobku. A to, aby to zvládli, tak chtějí jenom zjistit, co to je za výrobek, přesně má za parametry, chtějí vědět, zda jim to přijde včas, zda jim to přijde nerozbité a zda můžou se spolehnout, že to přijde. Toto jsou věci, které zákazník řeší na e-shopu. A nějaký šťavnatý texty, zábavný texty jsou mu úplně jedno. A ještě taková další zlá věc je na dalším slajdu, který tam teďka není vidět. Chtějí to vidět co nejrychleji. Teďka nám to vypadlo. Já tady v meziřeči teda řeknu, že tady mám výzkum od Jakoba Nielsena, možná ho znáte, který dělal už v roce 96 a poté znovu asi 3 roky zpátky velký výzkum, jak lidé čtou texty na webech, jak lidé vlastně prochází texty na webech, na e-shopech, na online platformách. A rozhodně nečtou texty slovo za slovem. V tom výzkumu, kterého se zúčastnilo zhruba asi 500 lidí z celé planety, takže to platí pro Asii, platí to pro Evropu, platí to pro Ameriku, všichni shodně říkali, že nechtějí číst texty na webech a texty na e-shopech. Oni na to nemají náladu. Oni chtějí co nejrychleji se dobrat té informace a proskenovávají ten text, co nejrychleji se snaží dobrat toho, co potřebují vědět, co potřebují vědět pro zrealizování toho nákupu. Tak. Tohoto jenom pro příklad, to je vlastně jako z výzkumu toho pana Jakuba Nielsena. Vlastně tady krásně vidíte, že ten člověk vlastně těká po obrazovce, dívá se na různé části toho textu a snaží se dobrat a najít co nejrychleji to, co chce. Nikdy neprochází slovo za slovem, řádek za řádkem. Tak, co má vůbec jako význam dělat na e-shopech? Já rozhodně nejsem zastáncem toho, že se někdy říká, že teda jako, že lidé jako nečtou texty na e-shopech, tak prostě jako, že nepište nic. To tak jako není správně. Správně je pokusit se usnadnit těm čtenářům tak, aby co nejrychleji získali tu informaci. Rozhodně nejdůležitější texty na e-shopech, což asi zřejmé, jsou popisky na produktech. To je pravděpodobně nejnavštěvovanější stránka na e-shopu. Pravděpodobně tam prostě chodí jako nejvíce lidí z vyhledávačů, ze zbožových srovnávačů a tak dále. Ale přijdou na produktovou stránku, chtějí zjistit ty informace o tom produktu, nakoupit to. Potom jsou další stránky, které si projdeme postupně jednu za druhou, ale chci se věnovat primárně těm popiskům na produktech. A první moje rada je buďte a teď jako brutálně konkrétní. Já vím, že to je taková jako všeobecná rada, kterou jste zřejmě slyšeli jako mnohokrát, ale přesto se na e-shopech, na spoustě e-shopů stále potkávám s tím, že jsou nekonkrétní. A dávám teďka krásné příklady toho, kde to je vidět. Když si chcete koupit nábytek, nějakou skříň, tak v zásadě, myslím, že 99% jako nábytku v Česku je buď ze dřeva, anebo z lamina.
e-shopy pochopili, že když chci nábytek ze dřeva, tak chci vidět, z kterého dřeva ten nábytek je vyrobený, jestli to je z palisandru, jestli to je ze smrku, jestli to je z borovice. To většinou píšou jako na e-shopu, z kterého to je dřeva. Nicméně je mi úplnou záhadou, proč když to je z lamina, tak to už jako neuvádí, co je to přesně za lamino. Spousta shopů má popisky, že to je z lamina, z dřevotřísky, z odolné dřevotřísky a podobné žvásty, ale nenapíšou přesně z jaké dřevotřísky. Mám tady tři příklady, jako tři velkých jako známých značek, nebudu jako jmenovat, nicméně všichni je znáte a všichni mají na e-shopu, že ta skříně buď z lamina, či z dřevotřísky a nic víc. A potom jsem po bádání asi prostě 3hodinových narazil na e-shop, který pochopil, že lamino záleží, co máte za tloušťku. A je to naprosto zásadní parametr, prakticky jediný zásadní, který mě zajímá při laminu, při výběru nábytku z dřevotřísky. Protože máte základní šířku nějakých 14 mm, což jsou takový ty papírový, který se prostě jako strašně rychle rozsypou. To je fajn třeba do dětského pokoje, případně v nájmu někde, když prostě chcete jako nábytek jakož na pár let. Potom jsou 16 mm, co už je trošku lepší, takový zlatý střed. A pak jsou 18 mm lamina, což už je prostě tloušťka tak široká, že ten nábytek fakt vydrží dlouho. To už je prostě jako fakt jako bytelná skříň, která vám vydrží. A myslím si, že je naprosto fair jako říct tomu čtenáři, který přijde na ten e-shop, co máte za skříně. A ne, že napíšete, že to je z lamina, z odolného lamina. Já si myslím, že ten člověk, který popisoval, teď mi to nejde dát zpátky, ten člověk, který popisoval ten nábytek na e-shopu, kde tam bylo, že to je jako z odolného lamina, tak ten dostal zadání, napiš to prostě jako trošku zábavně, jo? Jako z lamina, to je o ničem, tak tam přidej prostě nějaké přídavné jméno. Ale to nenese jako nic, to nemá pro toho čtenáře žádnou přidanou hodnotu, to je prostě pouze nějaký slovo, který je úplně zbytečný. To, co čtenáře zajímá, teď jsem teda úplně skočil, ano, tak, pardon. To, co čtenáře zajímá, je, že to je z lamina složky 18 mm. Tak jdeme pryč z nábytku. Klávesnice. Toto to je jako z Moulu.cz, to asi možná znáte jako podle vizuálu. Když člověk chce prostě mechaniku, tak ho zajímá, co má za mechanické spínače. Tohle je produkt jako primárně pro hráče a prostě hráče zajímá, co to má za mechanické spínače. Jsou spínače blue, white, green, prostě spousta barev, jako spousta jakože výrobců a má to naprosto zásadní vliv jako na funkčnost toho výrobku. Protože ve chvíli, kdy mám červené spínače, tak potřebuji vyvinout nějaký speciální tlak na stisknutí toho tlačítka. Když mám černé, tak musím jako více stisknout. A zajímá mě to. Toho hráče to zajímá úplně extrémně. To je vlastně jediný parametr, který ho zajímá jako v té klávesnici. A MOL napíše typ spínače mechanické. Ano, proto to je mechanika. To je jasný, že to má mechanické spínače. A které mechanické spínače? To už se nedozvím, bohužel, z tohoto popisku. Takže musím jít jako googlit a musím zjišťovat, co to má jako za spínače. U všech výrobků se dá jako něco najít. Tady mám nějaké příklady vlastně toho třeba, co můžete prodávat za výrobky, kde můžete popsat přesněji, co přesně, z čeho to je složený, kde se to vyrobilo, v jakém roce se to vyrobilo. Snažte se být fakt co nejkonkrétnější. Čím více těch informací, těch konkrétních, specifických dáte, tomu člověku, tím je větší šance, že on se správně rozhodne. Já tady ještě teďka řeknu takovou jednu ještě myšlenku. Ono se často říká, že copywriting nebo ten textař vlastně má napsat ten popisek tak, aby byl jako co nejkonverznější, aby bylo co jako nejvíce vlastně vedl k tomu nákupu. Já s tím to úplně jako nesouhlasím, protože jsou metody psychologické nějaký jako nátlaku a podobně, kdy já jsem schopen textem přesvědčit toho člověka k tomu nákupu. Nicméně ve chvíli, kdy on potom není s tím spokojený, nebo se mu vlastně přemluvil, přinutil k tomu, co on jako nechce reálně, tak je potom naštvaný jako na e-shop a už se jako znova neobjedná u vás, protože si řekne, oni mě vnutili prostě jako něco, co je k ničemu. Oni jako přiměli mě k tomu nátlakem nějakým a vlastně já to nechci. Cílem textu je dát tomu čtenáři ty informace, které potřebuje vědět, co nejpřesněji a co nejsprávněji, tak aby on se mohl správně rozhodnout. A pokud se rozhodne, že to máte z lamina takového a prostě z té vinice a z tohoto materiálu a já to chci, tak si to objednej. Pokud to nechceš, tak jdi jinam, je to úplně v pohodě. To je fér. Buďme k těm zákazníkům jako přímí, féroví. Nesnažme se je balamutit, jako lhát jim, zkreslovat realitu, psát nějaké šťavnaté texty. Řekněme prostě faktické věci. Další věc. Vcítě se do
kůže toho zákazníka. Vy máte shop a pravděpodobně ten výrobek velmi dobře znáte. Přesně víte, jak se vyrábí, jak se používá a tak dále. Nicméně pochopte, že ten zákazník tam třeba je poprvé v životě a ten výrobek si nakupuje poprvé v životě a ví o tom strašně málo. Je fakt zoufalej a potřebuje prostě poradit, pomoct. Dám příklad tady z e-shopu, který je by the way jako v pohodě, úplně co se týče popisku nějakého, jako fotografie, tam těch parametrů vpravo, to je v celku v pohodě. Ale já, když prostě jsem zákazník a chci si koupit povlečení na postel, jakože manželskou, tak jsem si myslel, že tohleto je správný jako výrobek, protože z fotky mně připadá, že to je jakoby povlečení na dva polštáře a jako na postel, jako nějaký přehoz, prostě jako dlouhej. Ale potom jsem si říkal, že to má jenom 140 cm jakože na šířku, což je jako na 180 postel jako málo teda asi. Takže jak to teda je? Takže to jako zkrátí se nějak, nebo se to dává jako naopak, jako na štorc? A takhle jsem špekuloval asi půl hodiny, než jsem si vzal do ruky metr a šel jsem si přeměřit svoje povlečení a pak jsem jako zjistil, že tenhle rozměr je standardně pro lůžko, jako pro jedno lůžko. Že vlastně tohleto je prostě rozměr pro jednu postel, jeden polštář, jednu peřinu. A proč je to tady jako vyfocené tímto způsobem? Jakože kdo z vás si stele postel s jedno lůžkem tímto způsobem? Úplně zbytečně mě prostě v obrázkem jako zmátli a v textu mě to nevysvětlili. Prostě vůbec. Odpovězte vždycky na otázky, které by ten zákazník mohl mít při nákupu toho výrobku. Teďka pomíním jako popis toho produktu samotného, ale vlastně všechny věci, které jsou spojené s tím nákupem. Zase vžijeme se do situace, že ten zákazník vlastně má z toho strach, on má přirozenou nějakou bariéru, bojí se, je třeba poprvé jako na e-shopu, na vašem e-shopu je poprvé v životě a bojí se, přijde mu to včas, nerozbije se mu to po cestě, zvládne to složit, zvládne to třeba jako vynést, jo, jako s tím vynešením. Já bydlím prostě ve čtvrtém patře bez výtahu a prostě věc, která mě strašně pálí, je přikoupí jako nějakého nábytku, jestli to přijde všechno jakoby v jednom zabalené, že to jako neuzvednu, nebo to třeba přijde porozdělované po nějakých 3-4 částech a to v pohodě vynesu po jedné. Neviděl jsem žádný shop, který by tohle psal a jako hrozně mi to mrzí, protože já potom musím přemýšlet, mám zavolat jako nějakého známého, že mě to pomůže vynést, odnesu to do sklepa. Stalo se mi asi půl roku zpátky, že mě přijel jako DPDčku nějaký jako ze zásilkou, obrovskou skříní prostě jako v jednom balíčku, vyhodil mě to na silnici před barák a prostě řekl, že spěchá, sorry. Já jsem tam stál s takovým balíkem, který vážil asi v nevím 50 kilogramů a nevěděl jsem, co s tím mám dělat. A kdyby mě to řekl ten shop, že to takhle přijde a takhle mi to tam vyhodí, tak já si zavolám jako známého nějakého jako na pomoc. Snažte se vždycky takhle přemýšlet. Zprovoznění toho výrobku. Pokud třeba prodáváte něco do elektroniky, se svítidlama něco, prostě jako lampy, lustry, zapojování do rozvodu, dejte tam návod, popište to, ať ten člověk fakt ví, zvládnu si to zapojit sám, potřebuju k tomu nějaké jako příslušenství, doplňky nějaký, pomožte tomu člověkovi, ať nemusí vůbec přemýšlet a vůbec se toho bát. Pište jazykem, jako by to bylo fakt pro člověka ze základky. Já vím, že to zní možná trošku jako srandovně, trošku jako banálně, mluví se o tom velmi často, ale skutečně většina zákazníků nejsou žádní vysokoškolsky vzdělaní či nějací experti na to, co vy děláte a nerozumí nějakému žargonu, nerozumí odborným výrazům. A ve chvíli, kdy jenom znejistí na chvilku, když si nebudou úplně jistí, jestli to chápou, tak je zbytečně zazdáváte další bariéru k tomu nákupu. Je na to přímo výzkum od firmy Unbounce.com, která vlastně zjistila pomocí jakož machine learningu, že nejvíce fungují ty popisky, které jsou vlastně v té sekci 60 nahoru. Takže ty, které jsou prostě jako na úrovni fakt té základky. Jo? Takže prostě pomezí základka střední. Pokud máte třeba jako děti, 15-16 let, případně jako nějaké známé, zeptejte se jich, dejte jim přečíst ten text. Pochopil jsi ho, je to v pohodě? Pokud jo, tak je to super, pokud ne, zkuste ho zjednodušit. Zkracujte, zjednodušujte, zpřehledňujte. Já tady mám dokonce takový slide, kde se snažím i vlastně vysvětlit, že spousta textařů, a to je jako, že prostě jako naše chyba. My se snažíme opravdu prostě vám jako říkat, jako vám jako zákazníkům, že my jsme ti, co si hrajeme se slovama, my jsme ti, co umíme vyčarovat vlastně z nuly úplně bombastický popisek. Ne, neumíme, nebo možná jo, ale nechceme to dělat. Primárně bychom to jako nejlepší dělat. Copywriting není o tom, že vymyslím z nuly nějaký perfektní text. Copywriting je o tom, že já si vezmu váš výrobek, pochopím ho, pochopím, proč ho zákazníci chtějí a popíšu to, co nejsrozumitelněji na ten e-shop.
A to jste schopni dělat i vy. Já dokonce častokrát říkám, že pro šopaře copywriting nejsou potřeba jako profesionální, protože vy ty výrobky často znáte jako mnohem lépe, protože vy je vyrábíte, prodáváte a víte o těch výrobcích úplně všechno a pravděpodobně znáte i své zákazníky a víte všechno o těch zákaznících, víte, proč to chtějí, proč, z čeho mají strach třeba při tom nákupu. A než mi vlastně tohoto všechno vy předáte, tak to třeba zabere spoustu měsíců. Takže já jsem úplně v pohodě s tím, že můžete si to psát prostě sami, byť jsem teďka sám proti svému biznesu. Ale není to žádná věda. Není to o kreativitě, o nápaditosti. Je to pouze o tom předat ty informace. A bez přidaných jmen, bez příslovců a tak dále. A jak jsem vlastně popisoval a ukazoval ten screenshot s tím náhledem toho, jak lidé prochází texty na webu, že vlastně skenují a snaží se co nejrychleji dojít k té informaci, tak ty texty pište optimálně tak, aby byly co nejskenovatelnější, co nejsnazší pro projítí toho textu. Zase, vaším cílem není přimět toho návštěvníka, aby četl všechny texty. Vaším cílem je, aby se rychle dobral ta informace, kterou potřebuje. Úplně optimální je, když to dáte do odrážek, třeba fakt prostě 5-6 odrážek, vytučnit to nejdůležitější a jenom skutečně mu říct prostě těchto 5 věcí, jsi spokojený, hotovo, ať nemusí vůbec přemýšlet, nic procházet, nic číst, ať si velmi rychle zjistí, jestli to, co vy nabízíte, je to, co on chce. Ještě taková poučka, člověk si vždycky z textu zapamatuje nejvíce to, co je na začátku a pak, co je na konci. Takže to nejdůležitější z toho vašeho výrobku, ty nejdůležitější parametry, popisky, dejte optimálně jako na začátek a pokud ještě vám tam zbyde něco, tak jako na konec. Počítejte s tím, že ten prostředek nějaký toho textu bude takový ten, co si ten člověk jako hůř zapamatuje, protože to prochází nějakým způsobem a nemá tam ten fokus tak silný. Tak, jdeme na kategorie. Tohle to je taková věc, kterou spíš jako mají rádi SEO specialisti, protože sami se zamyslete, když jdete na e-shop, typicky třeba chcete prostě tu skříň, tak jdete do sekce šatní skříně. A já bych se vsadil s váma, se všema, že nikdo z vás nechce v tu chvíli číst popisek o skříních, ale chcete se podívat jako na produkty, které tam v té sekci jsou. Takže u většiny sekcí popisky moc za mě jako copywritersky a jakoby prodejně nedávají význam, ale vím, že SEO specialisti to chtějí, jakože to je pochopitelné, protože Google to má rád, takže pište je, OK, ale zkuste je psát aspoň tak, abyste byli co nejužitečnější. Dám tady příklad. Toto je nějaký shop s vínama, kde jsem nakupoval asi pár měsíců zpátky a chtěl jsem si koupit tohle víno. A tady prostě ten název, já nevím, jestli ho znáte, já jsem jako nevěděl vůbec, co to je za vína. Takže tady bych asi byl velmi rád, kdyby ten shop jako napsal do popisku, toto je nějaké víno, které se vyrábí metodou starou 5000 let jako v Gruzii a blabla a blabla. To by jako dávalo význam, protože mě to poučí. Ale pak jsou jako sekce, kde to úplně jako význam asi moc nedává. To je CZCčko, kde prostě mají, úplně to chápu, úplně to jako vidím, to zadání SEO specialisty. Potřebujeme tam prostě jako nějaký text dát a prostě zpětní odkazy, aby to bylo jako co SEO jako nejlepší. Takže prostě napsal text. A já bych dal jako, že asi ruku do ohně za to, že tento text jako nikdo nečetl nikdy na tom e-shopu. Protože proč by měl číst, že chytrým telefonem dnes disponují skoro všichni, to je jasný, že jo? Jo, to jsou prostě úplně jako zbytečné SEO texty, ale jsem v tomto takovej jakože trošku chápavej. Snažte se aspoň třeba v tomto případě, kdyby třeba mě dal jakože někdo zadání, zkus vymyslet teda, co dáme jako do této sekce, tak bych aspoň přemýšlel, jestli tam třeba jde dát jako nějaký návod, jak vybrat telefon, nejlepší telefon do nějaké částky, telefon vhodný pro seniory, telefon vhodný pro vysokoškoláky, telefon vhodný pro někoho jiného, aspoň nějaké návody, něco, co tomu člověkovi jakože reálně pomůže. Tohle to je prostě text, který vám neřekne vůbec nic, to je prostě SEO text. Takže aspoň pokud to jde, tak se pokusit zamyslet, jestli by tam šlo aspoň jako něco hodnotného, byť přiznávám, že zrovna u těchto textů jsem takový trošku míromilovnější a pochopím, že se to ne vždycky zadaří. Nákupní rádce. Typicky nějaký blog, magazín. Strašně důležitá věc. Asi to znáte, už vám to copywriteri jako říkali, že skutečně, když potřebujete přivést návštěvnost na e-shop, návštěvnost jako ne z PPCček, návštěvnost ne ze zbožových srovnávačů, tak je úplně super vytvářet nějaký magazín, kde poradíte těm zákazníkům, jak mají vybrat, jak mají vyrobit, cokoliv je vlastně zajímá v souvislosti s tím vaším výrobkem, který prodáváte. Je to úplně super. Zabere to spoustu času, návratnost je dlouhá, ale když se to dělá správně, tak se vám to mnohonásobně vrátí.
Takže doporučuji, znovu, nemusíte si na to jako najímat textaře žádného. Pište jeden článek za měsíc nebo za dva měsíce. Furt lepší než nic. Jo? Jakože přirozeně, čím budete toho dělat víc, tak tím rychleji se vám to pak už vrátí ty výsledky, ale je úplně v pohodě, když napíšete jeden výstup za měsíc. Snažte se postupovat podle principu EAT, což je expertíza, autoritativnost, důvěryhodnost, což jsou jako nějaký tři vlastně principy, které Google vyznává tak, aby ten váš článek, ten váš výstup byl co jakoby nejvýše ve výsledcích vyhledávání. Dejte do toho článku úplně všechno, co o tom víte. Pokud třeba prodáváte zahradní bazény, tak prostě napište článek, jak vybrat bazén na zahradu. A napište úplně přesně, pro který zahrady je co vhodný, jak to mají zaměřit, vyměřit, vykopat, přivést, zaizolovat, úplně všechno, co o tom víte. Ať ten člověk skutečně vidí, že jste odborníci, že tomu rozumíte a má k vám jakoby důvěru, že skutečně toto je shop, který jako něco ví, ten člověk, který to psal, tak tomu rozumí viditelně. A já jsem ochoten vlastně dát ty svoje peníze, ne úplně málo peněz, této firmě, protože viditelně jsou super. Super. S jedním článkem to je málo, ale pokud tam těch článků máte 30 třeba, tak už to vlastně znamená, že skutečně ten člověk už vám pak věří. Pište šťastné otázky, magazín nějaký a tak dále. Dám nějaké příklady toho, jak to může fungovat. My jsme vlastně s obsahovkou dělali blog Molu. Začali jsme v roce 2016 úplně z nuly. Ten blog neměl vůbec žádnou návštěvnost. A po 5 letech vlastně jsme se dostali na 100 000 návštěvníků z organiku za měsíc. Takže ten blog vlastně teďka každý měsíc přivede 100 000 návštěvníků z organiku z vyhledávání, z Google či ze Seznamu, aniž by vlastně platil jako peníze nějaké. Úplně zdarma a chodí mu na témata, který ten návštěvník aktivně vyhledává. To je ještě věc, kterou chci zdůraznit. Vlastně, když děláte jako nějakou výkonovou reklamu, prostě nějaký PPCčko na Facebooku, tak vlastně vy tomu člověkovi, který prochází ten nějaký feed na tom Facebooku, případně si prostě prochází jako vyhledávací výsledky, tak vlastně vnucujete v úzovkách jako ten váš výrobek. To je takový, že on to nechce primárně, on to nehledá, ale vy mu to trošku podsouváte, což je v pohodě, to je jako výkon. Ale v tomto případě vlastně vy doručujete to, co ten člověk jako fakt chce. On chce koupit bazén, chce si vybrat bazén, přemýšlí, který bazén si má koupit, jak ho má nainstalovat, do jaké zahrady, které je vhodné, a vy mu vlastně v tuto chvíli, kdy on to fakt poptává a chce to, tak mu zavčasu doručíte tu vaši expertízu. A řeknete mu, my jsme v tom silní, dělá se to tak a tak, a prostě pojď s tím za náma. A najednou je to mnohem silnější, než když mu na Facebooku prostě ve scrollu těch jeho přátel prostě vyskočí jako bazén ve slevě. Jo? Takže v tomto případě. Viděl jsem zrovna teďka případovku pro ptáky.cz, což není jako náš klient, ale viděl jsem prostě jako rozhovor s tím majitelem toho shopu a ten říkal, že mu díky pár článkům vyrostl zisk jako meziročně o 496% nahoru. Jenom díky pár článkům. Prostě jakože napsal, jak vybrat jako něco pro ptáky, jak to taky přikrmovat v zimě a tak dále. A najednou prostě získal obrovskou návštěvnost, protože málo webů pravděpodobně tohle dělá, takže vlastně on velmi rychle získal jako velmi, velmi rychle spoustu návštěvníků, spoustu zákazníků, jenom díky tomu, že napsal pár článků. Největší obava toho zákazníka, zejména pokud je to poprvé, že u vás nakupuje, je, jestli mu to přijde, jestli vlastně jste důvěryhodný shop. Znáte to asi i vy, když prostě jako nakupujete poprvé někde, že se podíváte pro mě jako na recenze, na hodnocení, jestli ten shop vůbec jako je nějaký spolehlivý. Snažte se to, co nejvíce znegovat, tak tento strach, snažte se ho vyvrátit tím, že si napíšete popisek do o nás, takže jako prostě historii té vaší firmy, vyfoťte se tam třeba jako s týmem, vysvětlete, proč děláte to, co děláte, jestli tam máte jako nějakou větší vizi zatím. Teďka jsme v době, kdy se hodně řeší ekologické věci, takže třeba pokud to jako nějak jako balíte do nějakých šetrnějších materiálů, máte nějaký přístup k životnímu prostředí šetrnej, napište to tam, popište to tam a snažte se tomu čtenáři a tomu zákazníkovi ukázat, že vám jako může věřit a že třeba jste na stejné vlně. Stejně jako doprava s platbou. Nejčastější důvod, proč zákazníci odchází z e-shopu, z procesu nákupního je, že je překvapí nějaké náklady,
které tam jsou jakoby neočekávaně, že musí zaplatit za dopravu víc, musí třeba zaplatit za balení ještě nějakou položku navíc a jsou z toho překvapení a pak odchází z e-shopu pryč z procesu nákupního, což je to nejhorší, co se vám může stát. Vždycky, když už zákazník jde do nákupního trichtýře, do procesu, že už je prostě v té fázi, že nakupuje, tak vy byste měli chtít 100% z nich převést jako do toho nákupu. Jakmile kdy odchází, tak to je špatně, to už se značí, že tam máte špatně něco. Takže napište do vlastní stránky doprava a platba, co všechno máte za dopravy, co máte za platby, za kolik to je peněz. A ten člověk přesně ví a může se rozhodnout, jo, to je prostě přes tuto firmu, to mám za barákem, to je v pohodě, tak to chci. A vůbec ho vlastně jako nepřemýšlí, jestli mu to náhodou přijde a tak dále. V těch popiscích těchto textů zase apeluju prostě na to, buďte upřímní a nehrajte si na nic. Jako není to potřeba mít prostě kreativní, zábavný, šťavnatý, nějaký prostě jako vyvoněný. Napište úplně upřímně na rovinu, jací jste, co to děláte, proč děláte a tak dále. Skutečně není potřeba z toho dělat jako žádnou vědu. Vždycky říkám, představte si, že jdete na pivo či víno prostě jako s nějakým známým a prostě říkáte mu, no já jsem si založil shop a prostě prodávám tohleto, dělám to tak a tak. Takhle pište i ten text. Fakt jako nesnažte se, vypusťte z hlavy všechny marketingové poučky nějakých, jaký máte být a tak dále. Napište to úplně přirozeně. Protože zákazníci už dneska jsou přesíceni tady těma textama marketingovýma, těma vychloubačnýma věcma, my jsme nejlepší a my jsme takový, my jsme makový. Oni to prostě už slyší všude. Z billboardu, z letáku, z reklam, tady přijdeme a prostě máme spoustu vlastně věcí vizuálních, které se nás snaží jakoby nějakým způsobem zaujmout. A právě, že jako nejvíc jako zaujmete tím, že se nebudete snažit zaujmout. Že budete úplně přirození, úplně svý a najednou jste prostě tak jako ověřitelní, důvěryhodní. Najednou ten návštěvník jako nepřemýšlí, on se mě snaží jako něco vnutit. On je nějaký marketér, který má tady nějaký jako vyvoněný text, který se mě snaží manipulovat do nějaké pozice. On prostě to říká tak, jak to je a vlastně dává mi jakože ten výběr, jestli to chci nebo nechci. No to je super. Asi možná úplně nejdůležitější obsah je ten, který bohužel netvoříte vy na e-shopech. Asi to znáte. Když chcete si koupit nějaký smartphone, tak si čtete první recenze. Když si chcete koupit jako cokoliv, tak se díváte jako na recenze toho výrobku, na hodnocení toho výrobku a díváte se na hodnocení toho na e-shopu, jakože toho, jestli ten shop prostě je spolehlivý a jakoby důvěryhodný. Takže pokud to půjde a pokud máte nástroje či nějaké jakože možnosti, jak motivovat vaše zákazníky k tomu, aby psali recenze, psali hodnocení, dělejte to ideálně. Nesnažte se do toho jako vnutit zase nějak jako násilně, ale třeba nabídněte někomu slevu za to, že napíše potom hodnocení. Nabídněte mu, spojte se s influencery, když já to slovo moc nemám rád, prostě spojte se s někým třeba trošku známějším v oboru, který vám jako napíše že třeba recenzi na výrobek, který prodáváte. A pokud to nejde, tak si ji napíšete vy úplně v pohodě. Když napíšete takovou recenzi, která bude viditelně co nejobjektivnější, že tam třeba budou i jako plusy, mínusy toho výrobku, nejenom, že ho vychválíte, tak je i v pohodě mít recenzi na e-shopu, kterou si vy napíšete. Ale v tu chvíli už ten zákazník zase čte nějaký text, který vlastně je důvěryhodný. Už to není takový ten marketingový text, jako který jste si vy napsali na e-shop a prostě prodáváte to. Teďka to fakt ten výrobek vzal, zrecenzoval ho a nějakým způsobem se pokusil podívat, jestli je to jako dobrý výrobek. Skutečně tohle to je věc, která je úplně zásadní, takže snažte se o to a jako ze zkušenosti vím jako z e-shopu i prostě z různých výzkumů, že skutečně spousta lidí se rozhoduje pouze podle tohoto. Oni prostě, když přijdou na e-shop, kde vlastně máte výrobek, kde není žádný ten social proof, že jako žádný jako důkaz toho, že to jako nakupuje někdo, že to má někdo rád, tak to mají přirozeně úplně strašný strach, jako říkají si, no já nevím, jestli ten výrobek, jako jestli to vůbec jako je dobrý. A vlastně můžete si tam jako napsat cokoliv za popisek, mít prostě cokoliv v textech, ale ve chvíli, kdy tam je ta nejistota toho, jestli to vůbec jako kupuje někdo a jestli to vůbec jako že má hodnocení, tak to úplně celé zhatí. Proto třeba spousta shopů dělá to a bylo to třeba vidět i na tom povlečení. Tam třeba má tento týden zakoupilo 50 zákazníků. Na Alze bývalo, ještě to tam jakože možná stále je, že mají prostě ve sloupečku vložený, teďka nakoupil Michal P. před 3 hodinami. Ať vlastně ten návštěvník vidí, že prostě to žije ten e-shop, že tam skutečně jako chodí někdo, nakupuje to někdo, má o to někdo zájem. V tu chvíli už zase ztrácí tu nějakou jako nedůvěru k tomu výrobku a k tomu obchodu.
O e-mailech na e-shopy by se dala dělat celá přednáška, takže se teďka jako zúžím ten svůj záměr pouze na transakční maily. Transakční maily jsou takové maily, které posíláte po objednávce typicky, takže s přijetím objednávky, s expedováním objednávky. Byť je to úplně banální a základní věc, tak stejně se mi strašně často stává na e-shopech, že jsou špatně. První věc, vždycky musí přijít mail, a to se teda jako stává, to je v pohodě, hnedka po objednávce. Prostě potvrzení přijetí té objednávky. Potřebuji si pojistit, že jsem zadal správný mail, zadal jsem správné číslo, objednal jsem správný výrobek, který jsem chtěl a mám tam prostě všechny věci, které potřebuji na potvrzení toho, že skutečně jsem jako provedl správně, jako ten nákup správně. Takže hnedka po objednávce do minuty mě prostě musí přijít jako potvrzovací mail. Pak jsou nějaký obchody, které posílají další mail třeba za půl hodiny, že teda to bylo že to zpracovává. To je jako zbytečný mail tady tohle. To je nějaký váš jako interní mail v systému, že jste to asi překlopili z přijetí do zpracovávání. Mně jako zákazníkovi je to úplně jedno. Mě zajímá, že jste to přijali, že s tím počítáte. A pokud mi třeba ještě potom napíšete, že do 2 dnů čekejte další zprávu s informací o odeslání, tak jsem úplně spokojený a jakože dalších 8-16 hodin po vás nic nechci. Není potřeba posílat všechny fáze, které máte jakože v nějakém CMS-ku či v nějakém systému, který děláte. Je to úplně v pohodě jakoby za 2 maily. Přijetí objednávky, odeslání objednávky. Pouze s výjimkou, že máte ten čas vlastně mezi přijetím a vyexpedováním dlouhej, že to je třeba přes týden, tak bude fajn, když třeba ještě v půlce napíšete, vaše objednávka je v takovéhle fázi a prostě za 3 dny odesíláme. Ať ten člověk jako není v nejistotě třeba, že jste to zapomněli, že to zapadlo někde, ale jako není potřeba přehlcovat ty návštěvníky a ty zákazníky. A znovu pište to co nejlajčtěji, co nejjednodušeji a co nejsrozumitelněji. Zase zní to jako banálně, ale spoustu těch mailů či zpráv prostě mně přijde, že píše nějaký programátor či jakože robot a jako nepřemýšlí úplně na tou použitelností. Ten první text je prostě jako v pohodě, jo? Jakože na první pohled v pohodě, ale je zoufale nepříjemný pro čtenáře, protože co to znamená do 5 dní o této zprávě, jakože včetně jako dneška nebo o zítřka, platí tam i víkendy a znamená to teda, že ta zpráva přišla 14.30, že teda za 5 dnů 14.30 to prostě posíláte pryč? Strašně moc se ptám a mám strach vlastně z toho. Jakože nevím, jestli tam přijdu včas, jestli to, takže tam radši jdu hnedka zítra, protože jsem z toho vynervovaný, jestli vlastně to vůbec jako stihnu vyzvednout. V té spodní zprávě je to prostě úplně jako primitivní změna, ale mnohem příjemnější. Stavte se na tu výdejnu, to je to jako, že benefit navíc, ale přesně vím, dokdy. Do pátku 5. října do 8 hodin. Nepřemýšlím vůbec, který den, pracovní, víkend, prostě pracovní nic. Prostě přesně vím, že do tohoto pátku to potřebuji vyzvednout, v 8 hodin zřejmě asi zavíráte a potom to posíláte pryč. Pokud ještě se dá udělat to, že tam třeba dáte výzvu, že pokud to potřebuji prodloužit ten termín, tak je to super, ale chápu zase, že to ne vždycky jde skrz jako nějaký kapacitní důvody, ale prostě co nejličtěji a zase se zamyslete nad pozicí toho zákazníka, ať prostě přesně ví a nemusí vůbec jako spekulovat, vůbec přemýšlet. Pokud máte toto vyřešené, a to teďka znovu říkám, tyhle ty věci, které jsem teďka říkal, jsou nejdůležitější. Jsou to jakoby ty nejhygieničtější texty, které musí být splněny za mě. Nemá se jako význam vůbec přemýšlet na nějakým tone of voice, na nějakou tonalitou jakoby toho shopu, nějakýma zlepšovákama, vyladěváním toho textu, pokud tam nejsou tyhle základní věci. Teprve ve chvíli, kdy tohle to máte, tak se můžete zamýšlet ještě, jak to posunout nějakým psychologickým způsobem. Já tady předtím to vždycky trošku varuju, protože, jak jsem už vlastně zmiňoval, nemám úplně rád, když se ten e-shop snaží mě trošku manipulovat jakože do nějaké pozice, že to chci nakoupit, protože mám strach, ale pokud to chcete dělat, tak ten text tuhletu možnost má. Typický příklad je, když prostě máte jako na skladě třeba posledních pár KS, tak prostě napíšete skladem 3KS a tam třeba poslední 3KS. Jo? Nebo prostě dáte jako akci nějakou časově, jako do neděle, do půlnoci, máte to s touto slevou. Trošičku jako vyvolat pocit toho jako nedostatku toho, že musím rychle jednat. Můžete to používat, pokud chcete, to je na vás, dá se to použít. Psychologická věc, která se málo kdy ví, člověk má větší strach ze ztráty toho, co už má, než požitek z toho, co by mohl získat. Čili pokud popisujete něco, co ten člověk může buď jako přijít o něco, nebo může získat, tak silnější pro něho je, že má ten strach z té ztráty. Čili dám příklad, pokud máte pro zákazníka poukázku za nákup,
v hodnotě třeba právě jako 500 000, tak jako v mailu bych mu nenapsal zprávu, tady máte poukázku 500 000, jako využijte ji, a spíš bych šel naopak právě, opravdu chcete přijít o 500 000, jako máte je tady a už vám propadají. Jako trošku ho vyděsit, že vlastně on těch 500 korun vlastně má od vás před sebou, má je v ruce a vy mu je teďka vezmete. Ne, že mu jako nabízíte, že si je může vzít, ale on už je má, ať vlastně se bojí toho. A znovu, je to už trošku psychologicky jako vyšší hra a záleží, jak moc jste vy ochotní s těma zákazníkama to trošku jakože manipulovat. A typická věc ještě jenom k tomuhle tomu, spousta zákazníků má strach nakupovat na e-shopech, že nebudou potom spokojení s tím výrobkem. Takže pokud můžete, pokud to je jako za vás akceschopný po finanční stránce, tak dejte nějakou záruku vrácení peněz. Vím, že podle zákona se výrobek jako může vrátit do 14 dnů jako z e-shopu a tak dále, ale přesto to je zákon. Ale prostě pokud můžete vy přijít ještě s něčím navíc, s něčím nad rámec toho zákona, co zase toho zákazníka trošku sklidní, řekne si, jo, super, mám tady prostě tu jako záruku toho, že mi ty peníze vrátíte, tak ta bude spokojenější. Zhrnutí. Ještě znovu to zopakuju. Texty na e-shopy, na weby nejsou o kreativitě, nejsou o zábavě, nejsou o šťavnatosti, nejsou... To není poezie, to je prostě text. A bohužel děje se to, že návštěvníci tím, jak jsou prostě jako zvyklejší pracovat jako v online prostředí a čím dál více věmů zvenčí na ně útočí, tak jsou čím dál netrpělivější, nevrlejší. Když si čtou prózu, když si čtou prostě Dostojevského, tak si prostě jako sednou s knížkou, prostě večer při víně a čtou. Cíleně jdou číst ten text a chtějí ho číst, ale na e-shopech nechtějí ten text číst. Oni tam jdou nakoupit ten výrobek, takže nezahlcujte je zbytečnýma pohádkama, zbytečnýma příběhama a šťávama a tak dále. Řekněte jim pouze to, co potřebují vědět. Pokud nevíte, co potřebují vědět, oddělejte si výzkum, zeptejte se jich, co vás jako zajímá při nákupu toho výrobku. Podívejte se do nějakých diskuzních fór, do nějakých fór, protože to se často řeší prostě jako v různých vláknech, na Facebooku, ve skupinách. Zeptejte se těch zákazníků, co chtějí vědět a potom to toho textu dejte. A mluvte k ním prostě co nejupřímněji, nemarketingově. Buď to zní jako zvláštně od markeťáka, buďte prostě jako non-marketing, a ten zákazník bude spokojený, protože uvěří, že mu to dává prostě nějaký člověk. Vzpomeňte si i vy, když vám jako doporučuje nějaký váš jako známý prostě tenhle výrobek, tak vy tomu prostě věříte najednou. Jo, to bude asi fajn, protože můj kámoš prostě řekl, že to je super. V tu chvíli já tomu věřím a nepotřebuji číst jako žádný marketingový text. Ve chvíli, kdy to bude násilný, kdy ucítím, že mi tam prostě tlačíte něco v superlativech, v přidaných jménech, už zbystřím, už si řeknu, tady něco nehraje, tady se mi to snaží prostě moc vnutit, já to nechci. Díky za pozornost. Tak Honzo, moc krát vám děkujeme, taky tleskám. Byl to takový výcud z toho nejdůležitějšího, pokud třeba potkáte poprvé s agenturou, nebo pokud si chcete dělat copywriting na webu sami in-house, tak na co byste neměli zapomenout. Moc krát děkujeme za všechny ty dobré, užitečné rady. A já jsem si napsala pár věcí, které mě zaujaly. Například to, že bylo na té prezentaci krásně vidět, že e-commerce už není o tom bullshitu, už to není o tom jako nějakém úžasném, unikátním zážitku, ale spíš o tom, že přijde tam zákazník, chce okamžitě co nejrychleji si odbavit to, co potřebuje, nakoupit, co potřebuje. To online nakupování už je dneska standard, takže už tam nepotřebujeme znát příběhy a kdo založil ten e-shop a co dělal předtím. To už dneska nikoho moc nezajímá. Takže v té stránce do onás se to dá dát, jo? To je úplně v pohodě, prostě tento to chce vidět, pokud to je tam jako nějakým způsobem schovaný v vozovkách, jako v nějaké záložce, kde to čekám ten text, tak je to v pohodě, ale určitě ne v těch stránkách třeba s produktama nebo něco takového. A ještě krátká reakce k tomu social proofu, o kterém jsi mluvil. Já na to třeba používám takovou tu záložku nebo kategorii nejprodávanější, nebo filtr seřadit podle nejprodávanějšího. A tohle pro mě funguje v podstatě stejně. Jenom mě zajímá, jestli to je realita, nebo jestli to je nějak jako přesně takhle. Prostě to, že se někdo dá jako nejprodávanější, to je hezký. Už to zní trošičku, teda, že očekávám teda asi, že to je nejprodávanější ve chvíli, ale když nevidím žádné číslo tam. Vlastně to jako na Alze se to tehdy řešilo, jestli si vzpomenete, tak oni vlastně měli ten flip nějaký, že prostě zákazník zakoupil před půl hodinou a potom začali prodávat Tesly
a vlastně mě to tam stejně úplně, jakože Viktor si koupil před 15 minutami a potom tam takhle 4 za sebou, tak si ti lidi řekli, aha, tak to asi není úplně přirozený, že by si koupili 4 zákazníci jako vozidlo takovýhle během půl hodiny, no. Takže když teda jako fabulujeme, tak aspoň taky to není poznat. To je fakt dobrý tip. A pojďme se podívat na otázky na Slido. A v tuhle chvíli stále můžete přispívat, můžete lajkovat, ovlivňovat na to, na co se zeptáme, právě lajky. Na pravé straně nejrychlejší cesta do Slido je přes ten QR kód. První otázka, tu částečně si dovolím zodpovědět první, a bude záznam k dispozici, takže máme tu kameru a na YouTube po určité době najdete všechny naše přednášky. Tak, pojďme se podívat na tykání. To je téma. Když si e-shop chce hrát víc na jako přátelský tón, chce udržovat nějakou neformální komunikaci, patří k tomu i to tykání? Toto záleží. Prostě jakože všeobecně bych jako spíše vykal, protože to je nějaká jako základní forma slušnosti, která prostě v Česku je zaužívaná, ale pokud vnímáte, že máte shop s nějakou speciálkou, třeba prostě nějaký výrobek, který je jako hodně příjemný, familiární pro ty zákazníky a jako snažíte se vytvářet jako s těma vztah, tak potykejte klidně. Ale zase, vzpomeňte si, jak se bavíte třeba se zákazníkem jako na prodejní, jak se bavíte se zákazníkem po telefonátu, po e-mailu. Pokud si tykáte jakoby se všema úplně přirozeně bez zeptání, tak pak je to v pohodě. Pokud si s nima vykáte a na e-shopu teďka jakože to tam jako prostě přehodíte jako na tykačku, tak už to působí jako nekonzistentně. Takže buďte co nejkonzistentnější a pokud fakt vnímáte, že to ty zákazníky neurazí, pokud třeba máte výrobky pro mladý lidi, asi si to dokážu představit, že by to mohlo být. Kdybych prodával čerpadla, tak bych asi netykal úplně. Další dotaz, a to mě taky vrtalo hlavou, a to je o té délce článku, a jestli lepší delší, což je například k tomu nákupnímu rádci. Napsat všechno, co víme o bazénech do jednoho článku, to už může být trochu nuda. Tak jasný. Jak na to? No, jako optimálně, když do toho článku dáte úplně všechno k tomu konkrétnímu tématu, ale jakože moc se jako nerozlízáváte jako do vertikály. Takže prostě pokud máte jak vybrat nějaký výrobek, tak napište úplně všechno pouze k tomu výběru, k těm parametrům. A pokud třeba vnímáte, že tam potřeba ještě přidat jako nějaký jako další témata, tak tady třeba jako by nějaký seriál článků úplně klidně, ale jako zkuste vlastně být co nejužší záběr a co nejhlubší ten záběr. To je úplně super. I právě z pohledu potom toho vyhledávače, že on prostě ten váš článek dá nahoru. Protože on vlastně právě že hodnotí tady tohleto, jako délku článku také hodnotí a prostě hodnotí vlastně obsah těch informací, jak moc tam toho je. Takže jako než nějaký jakože krátký články na jako normostranu a potom jich mít 5, to je zbytečné. Spíše co nejhlouběji, ale zase se moc jako nerozplyznout do té šířky. A pokud máte ty témata, tak vlastně pod to jakože vložit jako další články. Tak najít nějakou zlatou střední cestu. Jo, jako tam jako neexistuje žádný pravidlo přesně, prostě 18 jako znaků nebo něco. Jo, jakože můžu říct, že prostě 3 normostránky, 4 normostránky, článek je takový standard, ale proto to jako s velkou rezervou. Jo, je potřeba prostě vyčerpat to téma. Pokud to téma vyčerpáte za dvě věty, tak mějte článek za dvě věty. Jakože nemá smysl ho prodlužovat jako násilně, uměle tam něco psát, jenom proto, aby splnil nějakou normu. Pokud naopak je to velké téma, složité téma a potřebuje 5 stránek, tak udělejte 5 stránek. A pojďme ještě v krátkosti na dotaz od Lukáše ohledně ideálního počtu e-mailů. Tak určitě přijetí objednávky jeden, potom odeslání objednávky, co dalšího? Jo, já jsem toto vlastně říkal v té prezentaci, za mě pokud to je jako velmi rychlý, tak prostě přijetí a odeslání objednávky. Protože potom už mě přijde jako, že mail od DPDčka, od pošty nebo prostě od nějakého přepravce a vlastně v tu chvíli už to přebírá ten přepravce. Takže pokud to je do nějakých 48 hodin, což už beru já dneska za standard na e-shopech, tak prostě přijetí a odeslání objednávky. Pokud to je déle, pokud tam jsou třeba 4-5 dnů, tak potom třeba 3 maily bych tam ještě vložil jako mezi ně ještě nějaký průběžný, jak to vlastně vypadá. Možná, že je to připraveno na výdejně, by byl ještě ten třetí. A to už chodí od toho přepravce většinou, pokud se nepletu. Jakože ten, který toto vlastně má. Pokud to je jakoby na prodejně, jakoby toho na e-shopu, tak pak jo, pak třetí mail připraveno určitě. Rychlý dotaz, jestli transakční e-maily nebo SMS, možná kombinace? No, jako nevím, popravdě toto nejsem schopen říct. Já jako SMSky popravdě jako nemám asi moc rád, protože vlastně už to trošku zasahuje jako do osobního prostoru nějakého. Myslím si, že už dneska většina zákazníků ve vašich mají prostě smartfony, čili ten mail jako stejně přijde v mobilu. Pokud třeba máte sortiment pro zákazníky, případně víte, že vaši zákazníci jsou spíš třeba jako z té vrstvy, která jako nepoužívá smartfony, tak tam bych potom jako, že možná přemýšlel i o SMSce, protože třeba ten mail čtou jednou za týden, tak potom to asi dává smysl. Výborně.
pojďme rovnou na poslední dotaz. Zkoušeli jste nějaké AB testy v rámci popisku na produktových stránkách? Jaká informace může mít největší vliv na konverzní poměr? Tohle je strašně náročný, protože častokrát se tady tento test dělá tak, že se tam jako předělá spousta věcí a vlastně pak se ten test dělá. Jakože málo kdy jsem jako viděl, že by vyloženě se třeba přepsalo pouze text a nic jiného. Takže tohle nejsem schopen úplně stoprocentně říct. Nicméně základem, a to tady asi určitě zazní i jako v dalších přednáškách, je prostě jako fotografie toho produktu. Pokud možno i prostě jako v provozu, jako v realitě, čili pokud máte třeba jako v oblečení, tak je super jako mít to prostě jako že na pozadí prostě bílém, že to vidím, ale zároveň jako na člověku. To je to jako nejdůležitější. Stejně když mám nějaký výrobek prostě závěsný jako nějaký, tak to chci vidět prostě v tom bytě, jak to vlastně reálně vypadá a ten popisek potom prostě k tomu pouze faktický. Jako nejsem schopen toto říct, ale to si zjistíte potom, jo? Jakože zjistíte si to potom z délky strávené na té stránce z konverzního poměru, jestli to nějakým způsobem jako zabralo. Skvěle. Mockrát vám děkujeme za dotazy a děkujeme Honzovi. Taky děkuji.